Máte příliš mnoho peněz. Hrajete si rádi na ninju. Tak se nebojte, no recoil je přímo pro vás. No recoil stojí $3000, početrané 30 na 90. Je tak úplně úžasný, že s ním dokáže zázraky i hotovej bronz. Recoil vám ani nemusím říkat, protože tady žádný neexistuje, když stojíte na místě a jakýkoliv rango prostě zvládne. K tomu Rannenganu, Titan se zbraně velmi dobrá na Rannengan, proto ji nesnáším, i když to tak nevypadá, Titan se masakr na Rannengan. No, dvě rány do hlavy, čtyři rány do těla, jak midrange, long range a short range, Titan se zbraně prostě, no ale kupte si, jako stojí 3000, jo, ale jak chcete, já bych bral AK bejt vama. Je, yeah, Skiff vydal nové video. Zase čumíš na Skiffasinu. No. Takže něco ke gameplay vážení. Titans ta zbraň vůbec žádný recoil nemá. Čili run and gun. Je jako jednoduchý, jo. Ale tady co vidíte, ale koukněte na to. Bum, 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 run and gun, jo. Naprosto jednoduchý. Nevím, co tady jako nějaký speciální číky, bríky, taktiky tady s augem jako chcete řešit. Titans ta zbraň stojí $3000. Podle mě si víc vyplatí koupit si a kačko a čuplonci s ním. Ale jak chcete. Přece jenom auk vám nabízí takovou úžasnou možnost, že není vidět otazníček na té minimapě, jo. Stejný u GSR, který si předvedeme asi někdy jindy ještě, jo, ale AUK jako jediná výhoda, co oproti, no Titans má spíš dvě výhody oproti AKčku, a to silný run and gun a to, že nejste vidět na minimapě. Já sám nesnažím, když někdo takhle jde rozat a já vůbec si nekontroluji takhle rohy a všechno možný, že jo. Takže zpátky k AUKu. Titans se zbraní neuvidíte určitě někde už ve speciál obs ranku a možná i v masteru. Diamondu ještě jsem tam, v platině taky, ale nejvíc je to používaný právě unranké dáma, bronzákama, silverama, goldama. Samozřejmě jakýkoliv obs to bude mít rád, kromě teda tady toho jsou SG nuba, že jo, ale k tomu taky pozdějíc. AUK je prostě přímo pro ně ideální zbraň, pokud hrajete Two Fingers, protože není potřeba se, fakticky není potřeba kraučovat, jo. Jinak něco na odlehčení, přeju vám veselé Vánoce a šťastný nový rok, krásné prožití svátku s rodinou. Tak, zpátky k tomu monstru. Tak, tady můžete vidět prostě, že AUK i v crouch je insane accurate, jo. Tady to monstru je úplně mua, mua, jako nechápu, proč se tady zbraní teda se upřímně jako nehraje víc, třeba na kompetitivní scéně, protože přece jenom chcete vyhrát, tady ta zbraň vám to umožní. Ono se vykládá, že AUK no skill weapon, ale já si osobně myslím, že AUK jako potřebuje taky trošičku skillu, ale ne zas tak tolik. Tady opět zase vidíte mocný Rannengan, sice to bylo na close range, ale hlava hnedky padla, jako ani se mu ji podle mě nemířil, jo. Já bych se stydil za svůj rank, jakože tady to jsem vůbec jako ani netušil, že takhle můžu projet, jo. Jinak, kupte si AUK, jestli chcete. A příště si předvedeme, jak použít Ultra 90. Já doufám, že se na tomto video těšíte určitě. Zatím čest.